Takže čau lidi, dneska tu máme video z parkouru. Vím, čekali jste na to dlouho, takže mě v komentářích nehejtěte za to, že vole, jste čekali na to milion let, já vím, ale trpělivost dělá člověka člověkem, vole, nebo jak se to říká, to je kluk. No a chtěl jsem ještě jednou říct, že když dát, tady v Habartově jsou takový garáže a je tu opuštěná školka a myslím, že i opuštěný barák. Když na tomhle videu dáte 25 lajků do 4 dnů, tak natočím video, jak půjdeme na garáže anebo do té opuštěné školky. No tak můžeme začít, jde? Se na to nestopuj to, já to se stavím. A já more? Jo, okay, ty vole. A ještě jsem chtěl říct, že dneska tu je s náma kamarád Stáňa. Protože, víte, proč jsem nevydal tohle video, protože bez něj to není ono, s ním jsem měl natočit video, ale bohužel byl nemocný. Tak jsem to nemohl natočit a teď už je to tady, tak jdem na to. So lonely, so Tak lidi, tohle, pro tohle video by to bylo všechno. Doufám, že se vám tohle video nějak líbilo. Možná to bude kratší, ale když tady dáte těch 25 lajků do těch 4 dnů, tak natočíme garáže, tam mi to snad půjde líp. Protože nevím. Ano, šel bych na proskoumávačku. Šel bych na proskoumávačku. Na parku proskoumávačku. Jasný. Jo, to bude někdy příště. Nevím. Prostě pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, ten kdo mě neodbírá, dejte odběr, jestli se vám líbí moje tvorba a chcete další takový tvorby z parkouru. Když tady dáte těch 25 lajků do těch 4 dnů, natočím garáže nebo nějakou výrobku, chápeš? A já se s vámi loučím a mějte se krásně, čau. Dobře, jdeme do piči.